Louže a laguny, které zůstávají po záplavách, využívají komáři jako líhniště. Jihočeští hygienici zaplavená území monitorují a jsou připraveni zasáhnout, aby zabránili přemnožení hmyzu. Nejhorší situace je v jižních Čechách na Písecku a na Táborsku. V těchto lokalitách se provádí monitoring populace larev tzv. Popovodňových komárů a na základě tohoto monitoringu pak bude rozhodnuto o aplikaci některého z cílených biocidních prostředků. Hlavním tématem je však pro hygieniky v těchto dnech pitná voda. Celkem v České republice záplavy poničily 80 vodovodů a zasáhly 900 studní. V jižních Čechách je v současné době 19 vodovodů, kde není možné používat vodu jako vodu pitnou, dalších 11 je ohroženo. Náhradní zásobování vodou je řešeno pro zhruba 7 000 obyvatel jižních Čech.